Naše zdravotnictví svým způsobem je sponzorováno nízkými platy zdravotníků. To je prostě ocenění práce lékaře. My jsme vás na náklady pojišťovny úplně ožrali. No. Tři štáby sledují tři přední české lékaře. Neurochirurgie, kardiologie, plastická chirurgie. Špičková medicína. Rutina i stres. Práce i odpočinek. To musím držet, že jo? Problémy a názory. Co si myslí doktoři? Ne. Je pondělí ráno na neurochirurgické klinice. Profesor Beneš se připravuje na operaci mozkového nádoru. Vy jste jenom, pane profesore, no. Řekl, že se ještě prohlížíte s tou, co budeme operovat. Hele, musíme se na něčem domluvit, takhle mi sem nemůžete vtrhávat. Ne, jo, pak to budu mít ženskou nějakou, budu si různí peležit a vy sem vtrhnete a budete filmovat. Ťuky-ťuk. Jo, budeme dělat tuky tuk. Kdybyste řekl, teď, dívám se teď ještě na to, co budu operovat. Člověk se na to kouká pořád dokola a rozmýšlí si přístup, kudy na to, jak na to. Nejdůležitější je tohle to předtím. Si to dobře rozmyslet, dobře vědět, co jde člověk udělat a proč to chce udělat. Takže na to koukám opakovaně a vždycky přijdu ještě na něco, co třeba bych chtěl vědět nebo nějaký nový poznatek. Takže tohle to je ta holka na středu a teďka třeba vidím, že ještě nemáme navigaci. To jsou navigační snímky, aby jsme šli přímo na tu chorobu a nikoli věk někam jinam. Jak se cítíte? Tak jak se cítím, tak je to takový rozpačitý všechno. Je to docela těžký, ale tak já to zvládám. Kdy jste se dozvěděla diagnózu a co to je? Diagnózu, tu jsem se dozvěděla asi před rokem. A čirou náhodou, je to hrozně dlouhý příběh úplně. A byla jsem na magnetický v Ústí, tam zjistili, že tam něco je, tak potom to diagnostikovali v Ústí a maminka vlastně napsala e-mail sem do vojenský panu profesorovi a on nás přijal. To s největší pravděpodobností bude takzvaný švanom trojklaného nervu, ale samozřejmě, že to může být ještě něco jiného, protože ta lokalizace a ten tvar není tak úplně typický pro tohle to vzácný onemocnění ve skutečnosti velmi. Ona je dost mladá, že jo? Ona je mladá. Ona je 96. Což taky není věk, kdyby člověk měl být nemocný, že jo? Ale jako v každém případě koukáme na nezhoubnou záležitost, takže prognosticky je to dobrý, tak doufejme, že ji neublížíme. Je to nezhoubný nádor, říká vám pan doktor, že to dobře dopadne, ne? Musí. Tak pan profesor to asi bere jako svoji práci, že jo, ten to prostě vidí jako tu práci a bude to hotový a řekl vlastně, že když všechno půjde tak, jak má, tak týden 10 dní a jde domů, takže jako teď jde o to, aby to všechno zvládlo psychicky. A zvládáte to? Tak statečně musí to jít. Asi líp jak mě bych řekla. Člověk nad tím nesmí moc přemýšlet a musí si říct, že to bude dobrý. Pan profesor Beneš asi jako jeden z mála jako kapacita, který asi ví, co dělám. Takže i když ten přístup asi nikdy není takový, jak by člověk asi potřeboval jako máma nebo jako pacient, ale zaplať mám mu za něj. Čem myslíte, jako, že ten přístup? Tak já nevím, no, on je takovej, já to neumím popsat prostě jako takový jako odměřený, jako asi se jako nerad jako vybavuje mu něčem, že jako jeho čas je asi dost drahý, jako my jsme tady jediný, tak asi tak, no. Tak jdeme, jo? Ale jsme rádi, že jsme tady. Nádor v alenině mozku je sice nezhoubný, ale kdyby dál rostl, přišly by bolesti. My se živíme rukama, my jsme docela obyčejní řemeslníci. A používat mozek musíte předtím s tím pacientem, tam je toto důležitý. A pak už ne.
pak už je to práce. Ani ty emoce tady moc, že jo, nemůžete používat. Nemoce. Emoce do toho nepatří. To je jako, to musí být absolutně racionální. Ale musíte počítat s pacientovou emocema. Asistent připravil přístup k mozku. Teď pan profesor bude Aleně odstraňovat nádor. Míšo? Ano. Podrvte mě vzadu na zádech uprostřed ní. Ještě o kousek tam. Jo, ježišmarja. Jestli si mě něco kouslo? Nechodí tam po mně něco? Černý prvrky nevidím. Tak je to dobrý. Děkuji. Dobrý. Jo, jo. Na začátku operace se chirurgové orientují podle počítačové navigace, která jim ukazuje umístění nádoru v mozku. Tentokrát ale přístroj ukazuje něco jiného, než očekávají. Jste na tom. No já jsem na tom, opravdu. Jste na tom podle navigace. Je to tady. Dobrá. Tady to je docela spolu, jo, tohle ta navigace. Tady jako bych měl tendenci i věřit. No já právě taky. Jestli jste si všimli, že ono hned zatím jde ta céva taky. Jsou už v cílové oblasti mozku nebo ještě ne? Naštěstí chirurgové důvěřují více svému úsudku, než tomu, co jim říká počítač. To nemusí být mluvit, ale... To je ono teprve. Jo, věče, to nás podved teda. Navigační hajzlík. Odstranění nádoru na takovém místě znamená riziko poškození nervu a ztráty citlivosti. Tam je ten inkriminovaný nerv, hele. Nemá tam toho nějak moc? Kdo moc? Něco vytahujete, já nevím, něco tam... To je ten bordel na tom stolku, to má, no. Jo, ona, že toho má, to má. Má tam bordel šílenej, no. Ona, ta paní revizorka, má pravdu, že je tam toho nějak moc. Toto někde musela nastudovat předem. Teda to jste to krásně vyndal. To není jako já. Léta. Ne, udrží tam. Hele, čím to zaletíme, tu díru? No, to je dobrá otázka. Nádor už je venku, ale zbyla po něm dutina, která se musí vyplnit. Serdžek? Já bych dal dovnitř, bych dal asi Serdži. Zvenku bych dal Duraform malej. No. 2,5 na 2,5. A zakydal to lepidlem okolo. Jo. To bych taky udělal. A druhý lepidlo si potom nechám, ještě přilepím ty sklípky otevřené. No. Co to je lepidlo? Jakým lepidlem? Dáňový lepidlo. Tu se lepí mozek? Že se tak blbě ptám. No, mozek zrovna ne, ale ty plány kolem. Je to hotovo? Všechno? Ještě zašít. A jak to dopadlo? Dobře. Ježišmarja, to je otázka, jak to dopadlo. Zemřela. Ne, šlo to dobře, nádor je venku, takže by mělo být všechno v pořádku. Ten nerv trojklanej jsme viděli, všechny tři větve, takže by měla být v pohodě. První operace skončila. Než se připraví další pacient, chirurgové mají pauzu. Kdo říkal, když to nebude fungovat, tak bych Hovor se stáčí na rozdíl mezi realitou a fikcí televizních seriálů z nemocničního prostředí. Vy to vidíte v těch seriálech, jak oni řeší všecko. Ty velmi krátké vztahy, nebo jak se to jmenuje. To ještě běží? To už nedávají, šéfe, už dávno. Nedávají, jo. Ale tak dávají to druhý, ordinace. To je ze života opravdu, takhle to v těch nemocnicích chodí, jak oni to tam předvádějí, že jo. My to tady furt řešíme, kdo s kým spal, kdo s kým spí a kdo s kým bude spát, že jo, a kdo se rozvádí a kdo má několik dětí a kdo má zas málo, protože na to máme čas to dělat a přijde mladý doktor a hned všecko umí, jo, není třeba, aby čet. Viděla jste někdy v tom seriálu, že by ten doktor čet? Ne, ne, to ne, to ne, no to je ze života opravdu, takhle to vypadá. Máme ředitele, ten má takový malý stoleček, je to v tomhle, jak má takový malý stoleček. A na něm nemá jediný papír. Je to ono? Já jsem to taky nevěděla. No, tak to se na to musíte podívat, to jsou opravdu závažné věci, to je dokument vlastně. Ironická debata pokračuje na téma doktorských platů. Ty mají všecko, ženský, auta, cestujou, baráky kupujou, byty přepichový kupujou, ježišmarja, ty jsou na tom dobře. I kolo mají někteří. Ne všichni teda, jo, ale někteří mají kolo. Máme plat, hrubý peníze, prostě tabulkový plat. No jistě. Která je 35 000. On je na tom 35 000 má minimálně za 3 dny. To má, ne?
Jo, to, ale to není problém náš, že bychom... No a kdy jsi teda vzal na ten barák na týna spolce, to mi řekni. To by bylo dobrý, no. To bohužel nemám. A já se ptám, kolik stojí operace. Tohle operace, co jsme teď dělali řádově, vyjde třeba na 100 tisíc. Jako celý pobyt nebo jenom operace? Celý pobyt. Jo, jak si formálně bychom měli dostat asi 100 tisíc za takovouhle operaci. A prakticky dostanete? Prakticky se to nedá spočítat. A je to celý daný tím, že my potom na závěr řekneme, co všechno tomu člověku bylo, co jsme mu provedli. A oni nám za to dají pár bodů. Řeknou třeba 3, no 5. No a? Co si s těma bodama počneš? S těma bodama si my nic nepočneme. My ukážeme pojišťovně, že jsme takovýhle body vykázali a ta pojišťovna řekne, dobrý. A vy jste těch bodů za letošek vykázali zhruba stejně jako za loňský rok, takže je to v klidu, dostanete stejně peněz jako loňský rok. Jako nemocnice. Tak. A nebo řekne, vy jste vykázali víc bodů, ale dostanete stejně peněz jako loňský rok. A nebo jste vykázali méně bodů, takže dostanete méně peněz než loňský rok. Problém je v tom, že ten bod, který my vykážeme třeba 5bodovou operaci tady, není stejných peněz, no stejný objem peněz jako těch samých 5 bodů, který vykážou, co já vím, v Hradci, v Brně, jo, to se nevím, nechci se dotknout ani Hradce, ani Brna, ale prostě jiného špitálu. A jo, počítá se to stejně? V rámci toho našeho balíku, který dostáváme každoročně od té pojišťovny, ten náš bod má cenu třeba 20 tisíc a jinde ten bod má cenu třeba 30 tisíc, což je ta největší bolest. Tato pojišťovna to samozřejmě není politická vůle pro to, aby se ta hodnota toho bodu znivelizovala po celém území. Protože by to samozřejmě spousta těch špitálů bolelo, spousta těch zaniklo a tak dále a tak dále. No. Takže je to naprosto bezpředmětný bavit se o tom, kolik stojí ta operace nebo nestojí ta operace, protože se to ani nedá rozklíčovat. Na jednotce intenzivní péče se Alena probouzí po operaci. Tak jak se cítíme? Jsem ráda, že už toho za sebou. Hlava nebolí? Trošku, jo. Nezvracení není? No, v žaludku to trošku. Dobrý, co pak je dneska za den, víte? Středa. Středa, dobrý. Ještě se podíváme, tam šlo o citlivost. Tohle cítíte stejně na obou stranách? No, trošku mě připadá, že to je nateklý, tady to. Tady to je trošku brní. A vycíňte na mě zuby úplně a zavřete oči vší silou. Perfektní. Skoro jistě to byl ten nezoubný nádor, pan profesor to odstranil celé, takže to bude v pořádku a zítra půjdete k nám na oddělení a velmi rychle asi pak od nás. V pondělí nejspíš. Jo? Jsem ráda, že už to mám za sebou a je to dobrý. K tématu peněz jsme se vrátili později v profesorově kanceláři. Takhle, můj americký šéf bere ke 3 milionům dolarů ročně. Můj pír, to jsou vrstevníci. V Moskvě, na Burděnkově institutu, to se vůbec nedá ani spočítat, co bere. To jsou prostě mý kolegové, šéfové německých klinik, tak ty mají ten samý plat jako já, ale je to v eurech. Ta suma je stejná. Jo, fajn, já bych nic proti takovýmhle penězům neměl. Já bych je klidně přijal, protože si myslím, že by byly zasloužené. A ti, co je berou, si to taky myslí, že je to zasloužený. Ale záleží to na tom, kolik je ta společnost ochotná dát a kolik je ochoten dát ta veřejnost. Potom záleží na tom, jak jsem nespokojený nebo spokojený. No, tak mě ty peníze, co mám bohatě, stačej. Takže se nikterak jako nehrdlím. Bydlet můžete v jednom baráku, jezdit jedním autem, nosit jeden kabát. Pojde s náma nebo čekáme na transport? Může se zeptat jako po finanční stránce, to vyhovuje? Já si myslím, že se tady nikdo nestěžuje. Děvčata mají dost přes času, kolikrát, když vypadne jedna sestřička, je to hned znát v těch službách, takže tady se přes časy proplácejí, takže si tady můžou vydělat i větší peníz. Takže jinak jsou tady tabulkové platy a ty tabulkové platy nejsou nějaký úžasné. Takže hurá za přes časy. A jaký máte tým tady? Mladý tady má. Tady je potřeba, aby ty děvčata byly flexibilní hodně, odolné hodně. Protože ta práce je přece jenom náročná, jak fyzicky, tak i psychicky. Protože my tady pracujeme docela dost často pod stresem, tak každý taky nezvládne. Naše zdravotnictví svým způsobem je sponzorováno nízkými platy zdravotníků. Protože jinak by nemohlo fungovat tak, jak funguje. To bychom na to neměli. Alena se po operaci rychle zotavila a brzy půjde domů.
Tak už vám chutná? Jo, tak nemůžu moc kousat ještě, tak o to náročně. Jako bolelo to nebo to? Bolelo to trošku špatně a takový ten tlak, když člověk stál, tak ale už je to lepší snad. Tak, koukám na filmy, anebo si pouštím seriál Chirurgové. Stahuju si vždycky aktuální díly. Teď tam zrovna taky operovali mozek. Tak, aby to aspoň trošku utíkalo. To budu vypadat lidově. S tím nevím, jo. To není vaše auto. Te ženy. Ale ona má něco s ramenem, tak mi vzala automat. Dobrý, můžu jet. Na kardiologickém oddělení nemocnice na Homolce má dnes profesor Neužil noční službu. Co tady máte ještě, dámy? Na noc, tak jste 13? Dneska výjimečně. Proč jste 13? Že tady nic není? Čekáme nějaký problém, jako bouřku? Ne, nečekáme nic. Ne. Čipsy, kde máme toho Steinera? 2-1, no. Jsem mu slíbil, že mu dá pivo. Meštane, slíbil jsem vám pivo. No tak to si naber, to ne. No vidíte, máte jiný než včera. Máte je větší. Je dobrý, za to, že jste neutek. A proč bych chtěl utíct? Bylo hodně divoké, že jste nám chtěl utíct, jo? Ale to se stává. Že nemáte takový problémy. Tak já sám to slíbil, máte to tady ode mě. Děkuju. A nikomu to neříkejte, jo? Super, jo. Zatím do Kijaska a sloužíme, se ještě uvidíme. Jo. Vlastně, super. Tak jo, byl rád, ne? Vlastně. Jsi nějaká vypruzá? Protože jsem tady druhou noc. Druhou noc? Já jsem tady 5 dní. Tak ale ty jsi workaholik, tady to je normální tebe. Já nejsem workaholik. No, tak jako, ale co? Prostě ty big boys prostě neslouží většinou, asi tady ty bazály, že? A já se na druhou stranu to beru tak, že jako samozřejmě, když sloužím aspoň ty dvě služby měsíčně, zase vím, co se děje, že? Jako, když jste fabrikant, tak musíte chodit do toho provozu a musíte vidět, co ty soustrojů dělají, že? Nebo co ty lidi u těch soustrojů dělají. Vidíte někdy? No jem čipsy, no. A kafe? Kafe si dám hodně často, no to už jsem měl několik kafí dneska. Naštěstí jako slabších. Ale to mám asi tak 6x, 7x, 8x, 9x, 10x. Podle toho, jak to přijde. No. To dobrý na srdce, že jo? No ono není prokázáno, že by kafe vůbec, nebo kofein, nebo kafe vůbec káva, že by vadila. Naopak ve velkých dávkách se zdá, že by mohla ukazovat na konec preventivní účinek. Takže pro mě je to pozitivní, protože já piju kafe jak bláze. Teda já to piju s cukrem, že? Protože já mám tu energii, získám asi z toho cukru, co mám v tom kafe. Že? Čili to bylo jenom z cukru? Vaše no takhle to je, cukr je dobrá věc, protože cukr je rychle metabolizující se energie. Že? Zatímco když si vemete jako pojídání těch jídla, nějakého tučního nebo něco, tak musíte štěpit ty věci, ty živiny. Že? To musíte rozštěpit a organismus možná třeba i trpí, tak šetřím játra možná, já nevím, jestli šetřím, ale na druhou stranu nemusím se trápit tím, že bych si to musel štěpit nějak, jo. Co, když budu jíst knedlíky, už ty knedlíky musíte štěpit, že? Takže káva celkem 33 490. Jsme tady závislí. Na kávě. Dobrý den. To nejsložitější a nejdůležitější přístroj tady tyhle laboratoře. Neexistuje složitější a neexistuje důležitější. Protože na tom, jak ten přístroj funguje, záleží to, jestli já jsem dobrý náladě. A když jsem dobrý náladě a dobře funguje ten přístroj, potom fungují všechny přístroje taky dobře. Jo? Tak to je důležitý vědět. Jo? Je ráno, operační den. Dnes se budou zavádět kardiostimulátory. To by super, tak já někdy bych potom, my jdeme jenom semhle, jo. Jdu. No, jdu tam natočte. Tak. I paní Vlčková potřebuje kardiostimulátor, který bude elektrickými impulzy povzbuzovat její vynechávající srdce, aby bylo pravidelně.
Tak za jak dlouho ne, paní Nočková? No, měla být za chvíli, řekli za hodinu. Hele, a bojíte se teďka, nebo nebojíte, nebo jak to máte? Bojím, to víte, že se bojím. Včera už jsem nespala, předvčírem jsem nespala. Kdo by se nebál? Hele, a ta arytmie tam vám dělá co? Takhle mlátí. A i se to zastavuje, to srdce. Ahoj. Ilonko, nazdárek. Ilonka, ta dělá na jeřábu. Než se chytla jako sestra. To je jeřábnice. Dobrý, taky na to vypadá. Ještě já vypadám jako zvářič. Jo, jo, jo. Tak kolega už na nás čeká, my si tady takhle povídáme. Pacientka dostane bezdrátový mikrostimulátor přímo do srdce. Jako první na světě ho tu vkládali už v roce 2012. Emulátor. Tohle to je stimulátor, tenhle ten váleček. Je to vlastně stimulační elektroda a stimulátor v jednom. Jo. Je to kapsle, která se implantuje do pravý komory zatím, pouze. Není to, můžeme to točit, můžeme to jistě a tady se bude kecávat. A samozřejmě je to na katetru, který se zavádí ze stehenní žíly, kde musíme zavést ten hrozně tlustej kateter, ten katetrový systém na jehož konci. To je jak Apollo, že, jako raketa, prostě je to nosná raketa, nosič a tam je ta kapsle s těma lidičkama, co pošleme potom na měsíc. Tady jsou dva takové hlavní prvky, já ukážu nejdřív ten první, podívejte se na ty čtyři fousy, jo? Tak pozor, teď to zavádím do toho krytu, té kapsle, a teď je to schovaný v tom zaváděcím systému tak, jak to budeme zavádět do pacienta, jo? Tady je potom druhý ovladač, a ten katetr je zakřivený, tak, aby šel zavádět do té pravé komory, ale krom toho fixního zakřivení má ještě aktivní možnost ovládání úhlu, náklonu, tak, abychom se mohli daleko lépe pohybovat v té dutině pravé komory. Dělám tu medicínu asi proto, protože jsem špatný biznismen, já neumím rozumím penězům, jako nevím, kolik co stojí, neumím to ocenit, neumím se sám sebe ocenit, vždycky mám s tím problém, ale jako mě hrozně baví proces toho vývoje, jo? Když z nuly něco vznikne. No tak to je skoro dobrý, to je ještě lepší teda, to je úplně úžasný teda. Vliv průmyslu na medicínu je pro Petra Neužila zásadní téma. Na rozdíl od některých kolegů věří, že biznis posouvá možnosti léčby dopředu a pomáhá tak ve výsledku pacientů. My jsme o tom měli velmi zajímavou diskusi s docentem Fialou, když byl Karolický kongres, protože on řekl, neposlouchejte profesora Neužila, protože on je v zajetí průmyslu. Jo? Já jsem v zajetí průmyslu. A oni všichni tleskali a jak on to hezky řekl. Že? Já jsem říkal, přátelé, hezky se smějte, tleskejte, protože pokud by měl pravdu docent Fiala, tak vy byste tady byli úplně nahatý, protože by nikdo nevyrobil ty vaše hadry, co máte na sobě, nikdo by nevyrobil ty židle, na kterých sedí, abyste seděli na zemi a možná byste seděli někde v parku a při nejlepším někde u jeskyně. Přece nemůžu tvrdit, že průmyslová revoluce, aplikace technologií je něco špatného, protože to na tom někdo vydělá peníze. Princip vydělání peněz je logickým principem toho, co jsme nedokázali vyrobit jinak, nebo vyvinout jinak. A jedeme. Můžeme? A budeme testovat a půjdeme dolů s tou energií, že teď už jste viděli, že se změnil ten tvar té křivky. Stimulujeme na kolika? Na 1,5 voltu to stimuluje bezpečně. Už teď víme, že to má dobrý parametry. Kolik je to? Není to 40? Je to 40. To je geniální, protože viděli jste právě 40. implantaci. 40 mikér máme. To znamená, máme jich nejvíc na světě, přátelé. V této chvíli a už celou tu dobu, co jsme začali, vždycky máme nejvíc na světě. Super. No tak se musíme pochválit, protože nikdo nás nepochválí, nejže. Pojišťovna nás trošku jako nebude chválit, až budeme to chtít proplácet, ale co s tím mám dělat, to se pokrok se nedostaví, že? Tak dobrý, tak spinkala jste dobře, byla jste spokojená, jo? Ale už jako nespíte zase, jo? Budete spát až v noci, jo? Dobře, jo, vlastně. No, šlo to krásně, úplně fajn, to bylo dobrý, super, no. No, je to jako... Se říká okno. Jasně, bude mít okno, budete mít okno. My jsme vás na náklady pojišťovny úplně ožrali teď. No, tři panáky naraz. Už se směje, takže to dobrý. Už jo, už je to dobrý, tak fajn.
Paní Lučková už to má v sobě, ten malinký váleček. Tak jste, budete nositelka malinký válečku, no ona to necítí právě. Tak dobrý právě to, že necítí nic, že to jako kdyby tam nic neměla. Jo? Ne, to bude fungovat. Já vám to potom budu říkat všechno na tom stole, co děláme a jak budeme postupovat. Jo? Prýma. Ať se nám to vede, paní Lučková, ona to ještě spinká trošičku. Ty šťastný lidi. No, to je škoda. To jsme tam mohli vidět. Ahoj. Dnes do nemocnice v Olomouci nastupuje 20-letý Lukáš, trpící vzácným rodovým onemocněním, které způsobuje, že mu všude po těle rostou nezhoubné nádory. A doufám, že pak dlouho zase nebudu. Ale taky jsou pěkně dělat. Dneska 22 stupňů a každý den chodil ven a dneska to jde člověk tady. Dneska člověk jde tady. No. Předchozí operace zachránila Lukášovi na poslední chvíli život. Nemoc se ale vrací. Dva roky zpátky to jsem vlastně měl na tom břichu 5-kilový nádor, no. Od té doby jsem měl klid, no, ale po nějakým půl roce se to vrátilo, jenomže mezi tím vlastně mě zemřel bratr a bylo pár dalších nešťastných událostí, takže jsem to nějakou dobu odkládal, až teď to vlastně nastoupil na ten výkon, no, té operace. Čiže je to 7 měsíců, co mi zemřel brácha. Měl velký epileptický záchvat, měl nedožitých 23. Co táta? On má nádorový onemocnění, tak jako já, má vlastně, měl jednu operaci hlavy, ještě má na druhé straně nádor na hlavě, na to bere opiáty a vlastně teď skrz to všechno, co se stalo u nás doma, tak to taky tu operaci odložil a půjde na to až po mně, až se pamatuju, no. Jako rodina držíme pohromadě a jeden druhým pomáháme a snažím se jeden druhýho z toho dostat. My jsme plánovali operaci, on na tu operaci nepřišel, letos jsme zase plánovali operaci, zase nepřišel a teď teda už to vypadá, že bychom k té operaci mohli přistoupit a pokusit se tu masu toho nádoru zase nějakým způsobem zmenšit. Tak, Lukáši, konečně. No, tak jo. Jsou tady. Jo. Doufám, že nám neutečeš. No a tentokrát už jdem do finále. Tak můžeme na to kouknout, já. Lukáši. Další bitva. Co hodně člověku dává za brady psychika. No, čím pokaždé, když se to vrátí, tak člověk jako no. Je na tom. Tak tenkrát ten nádor byl, ukážem to odsudcem a vyzvala ten těžbitva. Tak on ležel, když se to převalilo, těžko se mu chodilo. On měl nádor, který vážil skoro 5 kilo. A který už ulceroval, začínal krvácet a v podstatě on byl kachektický, vyhublý, skoro na kost a počítalo se s tím, že umře, pokud se nezasáhne. Jsme udělali tenkrát poměrně velký rozsáhlý výkon z rekonstrukcí stěny břišní a ten nádor jsme odstranili, takže ta šance, že se nám to podaří nějak zvládnout minimálně na pár let, je docela dobrá. Já za to, jak jste mi pomohl, bych vám chtěl poděkovat, protože vlastně to Brno to vzdalo a bez toho, abych tady dávno nebyl, byste tu cestu našel a v době, kdy už jsem vlastně ztratil jakoukoliv šanci a naději, tak jste mi pomohl a jsou tady o 2 roky díl. My jsme našli tady s kolegy jako tým tu cestu, jako tady byla střícnost z jiných oborů to udělat a je fakt, že bys tady nebyl. Lukáši, pořádně se na to vyspí. Můžeš si to provědět zpátky na kopce. A kdy ta operace, kolik hodin teda bude? 9 hodin bude. Druhý den ráno je operační den. Primář Zálešák si chystá důležitý nástroj plastického chirurga. Fotoaparát. 105 je objektiv. První je na řadě rekonstrukce nosu malé holčičky. To je malá Laura bez tigru. Byla pokousená psem, který ukousl okraj nosního křídla. My jsme tam dali štěp a postupně to... Jo, napustíme to napřed. My jsme to zahojili. Dá se tam malý štěp z vlasové části hlavy, protože ona má hodně pigmentovanou kůži a jakákoliv jizva v obličeji by byla hodně nápadná. A teď ten defekt, ten nedostatek tkání, pod tím štěpem řešíme, že tam postupně transplantujeme mikroskopické částice tuku, tak, aby jsme to vystavili. Ten cíl je dosáhnout doplnění toho objemu, tak, aby ta barevná změna mohla být snadno korigovaná nějakým kožním korektorem, kosmetikou nebo obráceně. No, paní doktorko, dívejte se. Kouslej takovej pes.
tu holku o kusný kusíček nosu. To jí mohlo sežrat půl hlavy. Někde šli venku v přírodě. Asi... Kolik má roku ta čička? Ona má 7. Mám to hned řeknu. Můžeme být rádi, že to dopadlo takto. To mohlo být horší. Ročku, máš na to oko, kde má ruce, jo? Ne, to jsme to, jo. Jo, jo, 25 minut nejdřív. Jde hory, ne? Mhm. Mhm. Mhm, to musím čekat. Broučku, že to hotový. Teď budeme čekat půl hodiny na sanitu, protože jako sanitář někde lítá, je jich málo, tak budou čekat všichni doktoři. To je prostě ocenění práce lékaře. A to je normálně celočeský problém, jo. Míšo, nebuďte smutná, už jedou. Máme dlouhý den. To já vím, no. Tak jenom tady ty výkony, co máme, jenom ty tři máme do 6:45 naplánovaný. Sály nejsou, teď ještě kreste kardiochirurgie, který lítá ve vzduchu, jo. Co tady lítá? Teď ten bodnutý do hrudníku. Jako ten zase má absces na hrudníku a teď to nikdo nechce. No ještě potřebujeme sehnat sám pro pacienta, který se původně bodl do hrudníku, propíchl si srdce, kolegové na kardiochirurgii ho zachránili, nicméně se ten pacient infikoval infekcí těžkou, hrudní kosti, žeber a už jsme ho zahojili. A teď potřebujeme sehnat sál, kde bychom odpoledne převázali. Jo, teď je otázka, kam ten pacient patří. Jestli patří na to kardiochirurgii, jestli patří na plastiku, že má defekt, jestli patří tohle hrudním chirurgům, budeme se domlouvat. Jak se bodl? Bodl se nožem, no tak člověk se většinou bodne, když se chce zabít, ne? A vy jste mysleli, jako, že se bodl náhodou, ne? Tento, to byl suicidiální, tento se chtěl zabít. Zlomené srdce nebo něco? A možná bilanční, těžko říct. Tohle, do těch hlav nevidíte. Ani ten neurochirurg, když to otevře, tak to moc nevidí. Paní G-G-G-G mě svítí v požadavci? No to bude na našem sálu. To bude na VAK. To stihne dneska. To stihne. No a nám tam ještě do programu dneska přibude převaz pacientky na VAK, to je vacuum assisted closure, převaz s pomocí podtlaku. Je pacientka, kterou jsme tady léčili už delší dobu a si myslíme, že ta pacientka s tou ránou manipuluje. A to podezření je hodně vážný, ale jako prokazuje to strašně těžko a je velice svízelné ty pacienty nějakým způsobem prostě zahojit a přivést k tomu, aby, když už se to jednou zahojí, aby to vydrželo. Jo. Oni prostě často si aplikují různé látky do rány, píchají se, řežou. Jo. Tady tato snad nůžkama se bodlá. Je to problém. A z jakého důvodu to dělají, co tím sledujou? Je v hlavě, to nevidíme. No, nějaký důvod tam je, ale je extrémně složité ho odhalit. Možná psychoanalýza, ale to tady nikdo nedělá. No super, máš to moc krásný, až se uvidíš. Dobrý. No, je to poznat, tak jdeme, že jo? Dobrám ti. Děkujem, nashledanou. Nashled. Lauru konečně odvážejí a na řadu přichází Lukáš. Na odstranění nádoru budou pracovat společně plastický chirurg a onkochirurg. Na vedlejší operační sál právě přivezli naléhavý případ. Cože je vedle? Vedle se bude řešit pacientka těhotná v kterém měsíci, která se bodla do břicha nožem. Se sama nebo? Jo, sama. Aha. Tak to říkali. Takže proto ten akutní sál, jakože tam se skončilo. Takže dneska je 13. Jako jenom se potvrzuje to, co se říká. To je středa teprve. To je středa, ještě že není pátek. To by možná byly dvojčata. Ti to tady vidím, ale to jsem 14 lidí je na sále. Jenom kolik lidí se zaměstná, když se někdo píchne do břicha a pak se bojuje o dítě, jejího života, pacientky. To je všechno spoustu peněz, je? Spoustu času. To máme? No. Tak jo. Dobrý den.
Lukáši. Prašně na spaní, protože jsem nemohl spát z nervů, ale pak jsem usnul a už jsem spal. Lukáš má břišní stěnu vytvořenou lalokem kůže transplantovaným z vlastních zad. Teď si hledáme cévu, která vyživuje ten lalok. Protože celá tato oblast je ten svaz těch zad. A on je naší tedy na tuto cévu radu. Tady? Tady, jo. Tak dobrou noc, Lukáš, jo? Všechno je připraveno, ale primáře Zálešáka najednou volají k novorozenci na akutním sále. Ale tady pichlí jde do hlavy a jako to se musí vyšet. Můžete říct, co se stalo? No, to dítě pichlí do hlavy. Jestli byste to zašil, se ptáš. Ona to jde operovat, já můžu někoho zavolat. Tak vydržte. Tak mi dejte rukavice sterilní, ať to nachystají. No, že by to bylo nejlepší. To. No. To je sterilní to? Je to. No já se podívám, já se podívám. Světlo? Děcka, tady je puklina. To je intrakraniální poranění. Jo, vidíte to tady? To šlo tímto směrem a to je, jo, to se musí vyšetřit. No tak CTčko. No tak udělejte, co je potřeba. Pojď se podívat. Ukazuje se, že rána je hlubší, než se zdálo. Je hned pětinulku. Pětinulku? Nebo šest pětinulku a stek roušku s dírou. Jo. Takže tam na chviličku zase nevím. Přikněte to, prosím vás. Dobře, ne, dáme na to framikoinu v Telmu, jo. Já napíšu zprávu, ale ona není ještě v systému. No, jak se jmenuje? To je jeden jak svíňa. Ze začátku to vypadalo nevinně, když jsme to potom rozhrnuli a zrevidovali, tak jsme zjistili, že je tam prostě díra do kosti a je tam fisura, se to označí jako zlomenina v kosti, která jde šikmo pod tu ránu a to dítě je teď, má demistehy na tu ránu, aby tam nedošlo k infekci zvenku, aby to bylo ošetřené a teď bude následovat kolečko vyšetření, aby se zjistilo, jakýho rozsahu je tam třeba nitrolevní poškození. Může tam být poškozená dura, může to jít až do mozku, může tam být poškozená céva, může to krvácet, což je velice závažný stav, nemusí tam být nic, jo? Ale musí se to dovyšetřit. No a to mě zajímavé, že ta žena nemůže být ani souzena za pokus o vraždu, protože to dítě ještě není na světě, je to v ní, tak ona poškodila sebe, takže ona je trestně nepostižitelná. Tady primář z neonatologie přišel s takovým závěrem. Co jsem slyšel, to předávám, možná je to už teď trochu jinak. A teď zpět v původní práci. No teď ještě ty ruce, že? Natřít. Konečně se pan primář může vrátit k operaci Lukášova nádoru. To je profesor Neurál, s kterým jsme to tenkrát operovali. A je to klasický případ mezioborové spolupráce. Já si zase zvednu ten lalok předtím, kde jsou ty cévy, a potom mu předám žezlo a on bude odstraňovat ten nádor a my to zase potom zakryjeme. Odtáhnu ten lalok, což je vlastně ten, který nám tvoří tu stěnu břišní. A já půjdu z té strany od kůže a on půjde z břicha. Je úplně jedno. To takové rozlezlé v tom břiše. Po
pořád podle další ložiska toho nádoru. Nádor je venku, ale problém je napojení cév v transplantovaném laloku. Otázka je, zda cévy vydrží další fázi operace. Ne, může být to. Nic, skončíme to. To necháme na druhou, ty rozumný. Jo, ty můžeš jít na stánice, jo, prostě. Tak fajn. Jo, děkuju moc. My to rozložíme na dvě operace, ten výkon, protože pokračovat stejným řezem na druhé straně by mohlo ohrožit výživu toho laloku a mohlo by dojít k velké nekroze, odumření té tkáně, měli bychom díru do břicha, byl by to velký problém. My počkáme měsíc a zopakujeme to na druhé straně, pojedeme na bezpečno, jo? Zprava, zleva? Tady zprava. Tak, trošku gelu. No, někdy ta chirurgie není o tom, že zvítězíme na celé čáře, ale je to o drobných vítězstvích, někdy ten život jenom prodloužíme, kvalitu výrazně zlepšíme. Někdy, ať děláme, co děláme, tak jako jsme bezmocní a nemůžeme dosáhnout toho velkého vítězství, co všichni máme rádi a jdeme po takových malých bitvách. Naštěstí přijdou dobré zprávy. Vodnutý novorozenec je v pořádku. Rána přece jen nebyla hluboká. Co bude s ním a jeho matkou, se už ale nedozvíme. Kdybyste řekl, jak tu tak býváte přes den? No tak jako ta pracovní doba je standardní, my začínáme v 7 hodin, o půl 8 máme společné sezení, předtím se dělá vizita, kolegové dělají a na sále začínáme na ambulanci v 8 hodin. Někdy je to problém dodržet. 12-hodinový operační den není výjimka. A nejsou výjimkou ani 10-12-hodinové rekonstrukční výkony, které děláme společně třeba s ORL, nebo s ortopedií, nebo s neurochirurgií. Co budete teďka dělat? Teď půjdu domů. Je večer a zdá se, že práce pro dnešek končí. Jenže zvoní telefon a pana primáře volají znovu na sál. Já už jdu, já jsem tady. Jo, oni už ho vezou. Můžete jít, jo, do překladu a já přijdu. Jo, já už jdu. Dobrý, tak se mějte. Tak, všichni chcou, aby to bylo co nejrychleji hotový. To je dobrý. To je dobrý. Někdy je problém s kacel, tak jdeme. Vemte si věci. Jo. Na jak dlouho to vypadá? 3/4 hodiny. Jdeme teďka na sávadí. Jo. To je dobrý. Tak si se rádi do pohybu. Já jsem doma. A co doma? Ti na mě čekají. A tady se mi se zatelefonovat. Oni jsou trošku zvyklí. Tak pane, budeš. Vždyť se nám po hodině. Trošku jak prase, trošku já se musím jako starat, protože on jakoby, říkám, on odmítá tu péči. Já se mi tak jako podívám a říkám, je to stejný, je to dobrý. Aha, už to vidím. A je vám 660. Ano. No tak máte před sebou 15 starost. Ženský v této zemi umírá v 1,80. Tak říká jeden můj kamarád, doktor z ordinace do kremace. On měl takovou jednoduchou teorii. Auto si nebudu spravovat. Na to mám peníze, aby mi to spravil někdo jiný. Za mě taky nikdo neoperuje. Takový jehliak. Tati, já si myslím, že to stačilo. Jdeme. Kurva, teď rozstupají aorty, to je neštěstí. Vypadá to, že ta aorta je jako roztrhaná mnohem víc asi, než jsme si mysleli teda. Teď nezbývá, než jim držet palce, no.